Do paměti než něco jiného. Tady um, se bavíme vlastně o nějakém posunu v, jakýkoliv, v jakýmkoliv aspektu života. Už jsme to dali na, tý, na tu vědu, pak nějakýkoliv j, jiný obor, pak na jakoukoliv látku a potom na náš život. A teď teď přijde důležitý, když vlastně už míříme nějakým směrem, um, tak dost často chceme zrychlovat. Dost často teď to nemusíme představovat jako vlak, ale jako loď teďka my na ty lodi jedeme a zvedáme plachty a jo, ty jo, poletíme prostě, pojedeme co nejrychleji, poplujeme prostě tímhle směrem. Jenomže, jak se vybrat ten směr? Protože ty můžeš zvednout plachty a jet nějakým směrem a zjistíš, že se zdaluješ od toho, od svých hodnot, od toho cíle, kam si chtěl jet, už se neužíváš tolik tu cestu, je to na základě umělých hodnot, jako je třeba nějaký sociální status a peníze, není to něco, co vychází z tebe. A um, mě přivedá strašně důležitý. Já když jsem vlastně skončil končil na Gimplu, tak jsem měl to strašné štěstí, že jsem se nedostal na fyzioterapii. Já jsem se hlásil na fyzioterapii, protože jsem měl operaci kolene a to mi připadalo jako, jo, tak konečně jsem našel, protože tam mě začal bavit ta biologie. Jsem koukal na tu operaci, prostě úplně šílená věc. Já kdybych koukal na tu operaci předtím, než jsem tam šel, tak tam nikdy nejdu, kámo. To, co, já jsem měl předřený přední křížový vás, ale co oni s tím dělají? to je, já jsem si s tím nemohl hybnout, oni to pak rozřežou, že jo, vytáhnou to, pak tam takový vezmu, takový dláto prostě, tlučou tam do toho kladivem, šílenost úplná jako, takže jsem na to potom koukal a říkal, wow, tohle se dá dělat z naší biologií, to je fakt hustý, takže jsem se to začal učit, začal jsem se o to zajímat a až ten zájem, to bádání teprv probudilo to, že jsem si to dokázal nějakým způsobem zapamatovat a to je hrozně jako krásný, že se to propojilo s tomu zkušeností s něčím prostě, takže cokoliv, kdo má s, kýmkoliv, s čímkoliv zkušenost a vlastně ho to zajímá, tak v tom pravděpodobně bude dobré a bude si to pamatovat a tak dále. Ale teď zpátky k tomu, že Naštěstí jsem se nedostal na fyzioterapii, protože jsem zjistil, že to by nebyla ta moje cesta. Tam bych nebyl úplně naplněný. Zjistil jsem, že to není to, co mě tak fascinuje a baví. Zjistil jsem, že to je právě mozek a vědomí. Jenomže já jsem měl ten rok volna, Kdy jsem si mohl bádat, když jsem si mohl zkoumat, zkoumal jsem sám sebe. Co má vlastně smysl? Co je smysluplný pro mě dělat? Co je pro mě smysluplný studovat? Protože já jsem línej a nejde mi se učit věci, které mě nebaví. Já nemám silnou vůli nad, abych se naučil prostě miliardu svalů v organismu. To znamená, že já jsem si musel nejdřív ustálit ten směr, abych vůbec potom mohl někam plynout, abych se nezdaloval od toho mýho jaderního zájmu třeba. A to bylo maximalizací náhody. To bylo, že jsem zkoumal, že jsem četl, že jsem zkoušel věci ve světě, že jsem objevoval, co jsou za vědní obory různý. Jestli se dá zkoumat, studovat neurověda, biologie, Mozku i někde jinde než na nějaký uh, lékařský fakultě a tak dále. A postupně jsem začal zjišťovat, že ano, já jsem to ním vůbec netušil, ani jsem nevěděl, co je fyziologie, teď studuju neurofyziologii, že jo. Takže strašně jako zajímavý. A tady se sdělili jako zajímavé věci mým spolužákům, kdy najednou, mm, a to se děje i dnes, lidem to není jako lidi, kteří dospívají a jdou studovat, ale lidem v životě, v pracovním životě. Někdo ti řekne, no co budeš dělat s tou filozofií? Jak ty se uživíš? dírači dělat chemy, to řekli kamarádovi. Přitom to bylo něco níterního a to je prostě životní jako rozhodný. Ano, můžeš to změnit kdykoliv, jasně, jenomže potom už je to těžší a těžší samozřejmě. Ale někdo mu takhle řekne, něco, co ho níterně baví, tak mu řekne, hele, já jsem slyšel v podstatě ve finále buď nespokojený v něčem, co by ti mohlo přinést já nevím, peníze, práci, a nedělej to, co tě níterně baví a co, kvůli, k, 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 k čemu budeš mít naplněný život, co ti půjde a pravděpodobně získáš práci, kterou budeš milovat a bude tě to bavit. A tohle, to si myslím, když se kouknu kolem sebe, tak mají lidi dost často. Já bych právě jenom chtěl říct, že za prvé změna je možná kdykoliv a za druhé nedat na ty umělý hodnoty, kdo vám co říká, jestli budete mít práce a peníze, protože mm -hmm. to je většinou bullshit, úplnej bullshit. Já bych tady jenom, to je, to je skvělý, protože bych tady jenom rád připomněl nějaký základní principy evoluční a principy mozku. Protože uh, vlastně cokoliv, kohokoliv baví, tak uh, má nějaký vnitřní základ prostě máš nějaký zájem v nějaké oblasti. A zájem, tak je ten zájem taky je podnítěný neuromolekulou dopaminu. To je náš neurohormon, který nám umožňuje uh, ne se aktivovat, ale taky motivovat se pro něco. A přímo se vyplavuje v lidském mozku, když člověk cítí, že je na nějaký správný cestě. To je ten dopamin, tak nám v evoluci umožnil vstát ráno, jít do světa, objevovat možnosti a jakmile objevíš možnost, která sympatizuje s tvýma vnitřníma zájmama, což může můžeš být hladový, ale můžeš taky potřebu, mít potřebu naplnit nějaký svůj jako životní smysl. Tak tahle ta možnost tak tě najednou odmění, vyplaví ti ten dopamin. No a samozřejmě dopamin dokáže hodně zajímavý věci. Díky dopaminu tak taky se vytvá, jsou vymyšlený vynálezy. Díky dopaminu člověk se opravdu dokáže zakousnout do nějakého tématu a zkoumat ho ze všech možných úhlů pohledu. A díky tomu my můžeme inovovat sami sebe, ale i společnost. Takže pokud člověk sobě objeví nějaký takový zájem, že ho něco baví, tak že zase říkám, ten život je dlouhý. Ono se tam nakreslí ta cesta, jak to propojit s dalšíma věcma. Samozřejmě jsou tady nějaké požadavky na přežití, něco, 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 ale prostě ten zájem tak je jako super schopnost našeho nervového systému, jak najít tu možnost v tom světě, která nám vyhovuje a prostě někdo tu možnost hledá celý svůj život, protože třeba ten jeho zájem je, třeba Thomas Alva Edison, wow, jak mám rozsvítit prostě společnost, jak mám rozsvítit svět, jo, a prostě hledá spousty let, objevuje neúspěchy a cesty, kudy má to nepůjde, až jednoho dne se stane, že prostě vymyslí žárovku a žárovku dneska používáme prostě už 200 let a je to jeden z nejúspěšnějších vynálezů, který změnil celé lidstvo. A takovýhle vliv má ten dopamin na náš hmm. život. Druhou vlastností tak je nějaká plasticita. Plasticita to je schopnost změny. A ta schopnost změny, změny je vlastní evoluce. Evoluce a celý život je ve, se, ve schopnosti měnit se na prostý mistr. A to samý náš nervový systém. Hmm. Mozek se dokáže neustále měnit a můžeme se podívat na člověka, jako na kulturního tvora a vidíme, kolik vykonává povolání. Že člověk je schopný se přizpůsobit všem prostředím na zemi. Dokáže přežít na Antarktidě, ve výzkumných stanicích, dokáže se potápět do nejhlubších kanálů a dokáže přežít na oběžné dráze. Člověk je to nejplastičtější zvíře, který vůbec za celou dobu evoluce, kterou máme, kterou jsme zatím zmapovali, tak který, který existuje. Takže nebát se toho, když vám někdo řekne, tady se neuživíš, protože člověk přežije prostě v dekoreční jeskyni ve vesmíru hmm. a nad dně oceánu takovejhle šílený je náš biologický systém. Jak jste si říkal, že jsi fascinovaný tím, když prostě tě někdo tluče hřebíkem do kolene a opravujou ti koleno, tak já jsem fascinovaný tím, kde všude jsme schopní přežít a jak jsme schopní se přizpůsobit. Hmm. A tohle bych se nebál využívat ve svém každodenním životě. V tom, když jsem mladý a můžu se vybrat Jo, já fakt chci být tím astronautem. Můžu být astronautem, hmm. udělám všechno pro to, abych byl. Hmm. Jo, no, teď jsem krásně četl příběh o 19-leté slečně, která jako první prošla všema nasakempama, úplně všem možným, a je vlastně jako je teďka v 19. připravená letět do vesmíru. A to jenom jí začal bavit vesmír, když jí bylo nevím, 4-5 let prostě. Tak řekla, hmm. tak to mě baví, to mě zajímá, a tím zájmem se dostal takhle daleko, vlastně jako, nej, ne, no jako nejdál. Nejdál než kdokoliv jiný. Ona je opravdu první člověk, co zvládla všechny ty dílčí kroky, k tomu úplně všechny. Obsáhla prostě, což je úplně neuvěřitelný. Hala, ty jsi tady řekl hrozně hezkou věc, že mě se nakreslil takový obrázek. Já mám už, už je teda nakreslený, je to biologická harfa. Protože um, když si představíme nějaký hudební nástroj, tak ty můžeš, řekněme, housle nebo kytaru nebo něco nebo i piano, tak ty děláš různé akordy, různé způsoby hraní na ten nástroj a některý zní dobře, některý zní hůř. A stejně tak funguje naše biologie, vůbec naše genetická výbava. Ona se totiž ukazuje, že jak je vždycky ta debata nature versus nurture, jestli, jestli to je to, jak se se narodili a už s tou genetickou výbavou, co budeme dělat nebo jak, jak budeme, a nebo to, jak jsme vychovávání. No tak se ukazuje, jak z anekdot, jak se studiema u jednovačných dvojčat, jak prostě z toho, jak nás ovlivňuje prostředí, jak nás ovlivňují geny, že dost často ty geny opravdu můžou za nějaký dílčí jako rozhodnutí. Jestli spíš Ti půjde, já nevím, fotbal nebo něco jiného a tak dále. A většinu času ty i dokonce ovlivňuješ um, tu svou výchovu, jo, což je hrozně zajímavé. Ty geny si zaříděj to, že ti něco nepůjde. A ty rodiče budou prostě vidět, jak to malý dítě brečí, když mu dáš prostě Lego, ale bude se bavit, když mu dáš prostě tu a papír. Což znamená, co uděláš? No, jako nebudeš.